Takže po dvou letech jsme zpátky tady ve Špindlu na akci Chinese Downhill, kterou tady pořádá Michael Maroši. Myslím, že asi spousta z vás viděla to video z před dvěma lety, protože do dneška je to moje nejúspěšnější video na YouTube. O co tady jde, je to závod hromadný na sjezdovce červený tady ve Svatým Petru. A jede se to dvoukolově, takže v první jízdě jede 200 lidí a potom ve finále, v té druhé jízdě jede 100 nejrychlejších. Já myslím, že jsem tady byl nějaký 11. Před těma dvěma lety. Sice vždycky říkáme tady, že to je taková jako sranda akce, ale samozřejmě ve chvíli, kdy se odstartuje, tak člověk vidí rudě a je to docela ostrý, jede se loket na loket spousta lidí. A navíc včera tady vlastně celý den pršelo a teďka je zase pod nulou, takže to přimrzlo, je to brutálně zledovatělý a myslím si, že to bude fakt docela náročný na tom zatáčet, brzdit, jakkoliv manévrovat, takže uvidíme, jak to dneska půjde a já už pomalu letím na vlek, abych to stihnul na tu první jízdu. Děkuju. Ale jsme nahoře, tady fouká teda jako prase. A je tady asi 200 metrů toho dojezdu, než je ten start. Tam teď potom pojedem. Takže tady je vlastně jediná možnost si to trošku ještě vyzkoušet. Takže si tady možná jednou, dvakrát sjedu, jenom abych zkusil, jak je ten povrch. A pak se tam půjdem připravit na start, zvolit nějakou výhodnou pozici a pak už se do toho pustíme. No tak, toliko asi z tréninku. Takže to je celý trénink, který tady proběh. A jdu si tam připravit nějakou správnou pozici a pak se do toho pustíme. A bude to fakt rodeo, protože je to smrzlý jako prase. Hlavní taktika je to dát si to tady na začátek, protože moje běžecké dovednosti jsou hodně slabý. Takže mám to tady připravený, tam všichni ostatní už mají ty kola až tamhle dozadu. Uvidíme, která taktika se vyplatí víc. Tak jdeme. Pojďte. To prděle. A tady. Tady lidi. A jdeme. Dobře. Prděle. Tak to se povedlo. Wow. Tak zatím dobrý. Zatím jedu asi 6. 7. Ty krávo. Vítr brutální. Ty vole, a teď to přijde, ty branky. Uá, tak tady je to totální led. Prostě týpek. Uá, prostě taky na držku. Uá, vanty. Ty vole! A jdu! Do prdele! Ne! A ty vole! Já bych se rád zvednul! A do prdele! Ale ne! Ty kráso, málem znovu hned! Ah!
Ty kráso! Nazdar! Hele, takže první jízdu máme za sebou. Vystartoval jsem úplně skvěle, jako ta taktika se mi vyplatila, že jsem měl to kolo hnedka na začátku, nějak jsem to tam prokličkoval a jel jsem nějaký prostě pátej, šestej, něco takovýho, jako to, jsem, to bylo fakt dobrý. A potom někde v půlce jsem to tam prostě složil, fakt těžko se na tom zatáčí, je to fakt brutálně zmrzlý, je to totální ledovka jako celý, takže si myslím, je fakt hrozně důležitý jakoby mít to pod kontrolou, možná malinko pomalejš, nevím, uvidíme. Každopádně mi to ujelo a jel jsem prostě půl minuty snad po zádech, takže jsem se snažil jenom prostě držet to kolo, protože to kdyby mi někdy zůstalo, tak to by byl úplný konec, jako vyjít po té sjezdovce nahoru úplně nereálný. Takže, ale myslím, že jsem dojel asi nějaký 20. 30. něco takového, takže v té druhé jízdě bych měl být a uvidíme, jak to půjde v té druhé. Jako je to fakt totální loterie, protože moc manévrovat se na tom jako fakt nedá. A takže nakonec jsem dojel 19. což bylo dokonce o něco lepší, než jsem odhadoval. I přesto, že jsem tam měl teda takovouhle dobu po zádech. Přemýšlel jsem nad tím, myslím, že jakoby ta taktika je asi taková prostě zkusit to na začátku co nejvíc nahulit, protože tam se to docela dá, tam se to dá jako držet. Pak ty zatáčky si zkusit nějak ohlídat a ten spodek tam se to dá zase prostě odšroubovat. Takže uvidíme, jak to půjde, ale je to fakt loterie, protože ujet vám to tam může prostě v každou chvíli a těch krizovek jsem tam měl fakt nepočítaně za tu jednu jízdu, takže uvidíme, každopádně to bude ostrý. Hele, jak předtím jsem to měl na té levé straně, teď si to zkusím dát tady napravo, samozřejmě znovu na začátek, to je důležitý. No. Uvidíme, která strana bude lepší. Možná, že tady to bude trošku víc napřímo. Na co čekáme? Tyjo, tak co se nestalo, bohužel jsem měl takový technický problém v té druhé jízdě a to, že jsem si neohlídal baterky na GoPročkách, bohužel je tady fakt velká kosa teďka a obě kamery se mi vyply na startu. Jsem to zjistil, vyply se mi ty kamery těsně před startem, jak jsem se snažil ještě vyměnit baterku, všichni, vlastně v tom se odstartovalo, já jsem měl sundaný rukavice, prostě snažil jsem se nějak rychle se dát dokupy. Ale vystartoval jsem úplně poslední a pak jsem se probojoval tím polem někde do prostředka ještě, ale prostě úplný fail z mojí strany, takže to mě docela mrzí.
Hele, tak nakonec jsem dostal aspoň záběr teda od Michala Márošiho, který dojel druhej. Takže ve výsledku asi možná i dobrý pro vás, že jste viděli, jaký byl ten rozdíl v tom, v té jízdě mezi ním a mnou. Takže bohužel i takovýhle faily se prostě stávají. To je život, takže doufám, že i tak vás to video bavilo a já se budu těšit se příště na viděnou a to už bude někde zase z teplejších krajin snad. Tak zatím, čus!